Dovolte mi zahájit první vlog. A tím přednášejícím je Petr Štourač, přednosta Ústavu simulační medicíny, tedy já. A dovolím si hned na úvod vám vysvětlit, proč jsme zvolili název High Five, Vysoká škola simulace. My jsme vlastně docela dlouho přemýšleli v týmu, jak alespoň tím názvem nebýt nudní a nalákat a říct si prostě, co oni tím jako přesně myslej. No, my jsme tím mysleli to, že my nejsme na konci. Jakkoliv pro někoho je vysoká škola absolutně nedostupná, pro někoho je to ten strop jako jeho vzdělání, tak myslím si, že pro většinu z nás, kteří jsme v této místnosti, tak vysoká škola byla a je místem, které kontinuálně vzdělává a připravuje nás vlastně na tu fázi po vysoké škole. A my jsme někde na té cestě. Když bychom to vzali medicínským kurikulem, tak jsme na konci páťáku. Jo, teď nás čekají státnice, jo, a když teda v těch státnicích jako uspějeme, tak si nejspíš vybereme, nebo si nás, když budeme hodně dobrý, někdo vybere v té práci a bude s náma spolupracovat. My věříme, že to tak bude, že prostě si nás někdo vybere a budeme v těch simulacích i po graduaci se vzdělávat postgraduálně a půjdeme dál. Ale i kdyby tomu tak nebylo, protože máme tady příklady věčných studentů, kteří prostě na té vysoké škole, teď jsem zrovna schvaloval jako proděkan jednu výjimku, poprvé, a já doufám, že naposled jsem schvaloval prostě výjimku někomu, kde je starší než já. Jo? Já nevím, jako vím, že nemůžete tušit, kolik přesně je mě let, jo? Ale věřte tomu, přátelé, že mě to šokovalo, že prostě opravdu někdo chce ještě dostudovat, že ta touha je tak velká, že chce dostudovat. A touha, to je to něco a nadšení, co vlastně vyjadřuje High Five. Protože High Five to není něco planého. No a současně to 5, to 5, tak trošku jako říká, hele, už jsme tady těch 5 let. No jo, ale aby jsme mohli to High Five nějakým způsobem performovat, tak přátelé, jsme na půdě simulačního centra a pořád se vzděláváme. My musíme vědět, jak se takový High Five dělá a co vlastně přesně vyjadřuje. Tak pozdrav je jasnej. Je to zároveň přátelský. High five není nic hostilního. To není takový to, jo, já tě vidím, jako, jo. High five je opravdu prostě, že toho člověka prostě rádi vidíte a má to vyjádřit, že my vás tady rádi vidíme a jsme moc rádi, že jste tady. Zároveň vyjadřuje nadšení. Já si nevybavuju, že jsem někdy dělal high five, prostě aniž bychom byli nadšení. Jasně, když prostě to učíme ty malé děti a naivně si myslíme, že oni to dělají prostě, že třeba s tím jako vyjadřují souhlas danou situaci nebo něco takového, tak to si trošku jako myslíme, že opravdu ty malé děti jsou na vyšším stupni vývoje, než to je realita. Ale jinak v zásadě málo kdy je prostě high five nesouhlasný. No a protože slavíme to 5. výročí, tak často tím něco slavíme, že jo. Jako na mě je vidět, že jsem prostě sportovec každým coulem, takže prostě každý vítězství, a i na to poslední si pamatuju, není to mnoho let zpátky, jo, tak prostě jsme slavili prostě jako high five. Takže high five sem prostě patří, jo. High five si myslím, že je něco, co je pro simulace jako typické, protože my to děláme s nadšením, děláme to rádi, někdy se takhle vítáme a někdy takhle i slavíme, když se nám něco daří. No jo, ale aby jsme to dělali správně, a já jsem teda by the way zjistil, že přestože High Five občas používám, já nemám jedinou fotku, přestože mě Google prostě hlásí, že už se mě zaplňuje jako fotogalerie, že si mám připlatit prostě a tak dál, jo, tak jsem si říkal, dobrý, jak to využiju, něco promažu prostě a přitom se podívám, jestli tady třeba nemůžu dát ilustrační fotku, jako jak se správně to provádí, protože jinak to samozřejmě jako neumíme, než správně nenašel jsem. Tak jsem si musel pomoct samozřejmě Googlem a důležitý je, obě osoby současně, je to konsenzuální, to dneska frčí, jo, musí to být konsenzuální, high five prostě, jako když vám ten druhý nezvedne ruku, neuděláte. Jo, prostě jako neuděláte. Jo, je ještě pozor na to, v jakým úhlu ji zvedáte. Jo, tam by to zase mohlo jako prostě zajímat orgány činné v trestním řízení a prostě toto je jako velmi důležitý, protože jak vás pak zachytěj, to je možná ten důvod, proč nemám žádnou fotku, jo, tak už se to blbě vysvětluje, jo, třeba prostě před těma volbama prostě jako jasně, můžete říct, ne, fakt, to bylo high five, jo, ale může to vypadat prostě jinak. Ale teď pozor, teď přichází ten klíčový moment. Soustředěnou energii. Jako ne, že to odbydete.
Jo? Ne, že tak jako si plácnete prostě, že vám ten druhý zlomí ruku, protože on bude mít tu soustředěnou energii a vy ne. Jo? Ta soustředěná energie musí být vzájemná. Jo? A pak už to jde, protože pak to prostě plácne, proto se tomu taky česky někdy říká placák. Jako, jo? Co je důležitý, jo? Protože prostě my jsme jako oproti jiným zvířatům prostě verbalizujeme, umíme vokalizovat prostě a verbalizovat. Jo? Tak to ještě vyjádříme. Jo? Prostě když ten druhý úplně nechápe, give me five, že jo? Jo? Nebo high five. Jo? To je to, že to musíte, jo? Nefojte mě prostě. Jo? Zvednout tu ruku. Jo? Dej mi 5, jsem teda ještě nezažil. Jo? To si naposled pamatuju z Gimplu, jsme měli takový to jako období vzdoru. Jo? Tak prostě jsme říkali, jasně, dej mi kouli. Jo? Jo? Ale vůbec by mě tenkrát nenapadlo, že by ta profesorka z gymnázia jako přišla, třeba maminka tvoje ne. Jo? Nikdy by prostě nepřišla, jo? A nedala mě high five, prostě radši to rovnou zapsala prostě za 5. Jo? Takže high five máme jasný. No a těch 5 top momentů, který jsme zažili tady na simulačním centru a který tvoří součást toho úspěchu, který slavíme, tak jsme vyjádřili v 5 bodech. V 5 krátkých bodech, na kterých mám necelých 10 minut, takže to prostě musí být relativně rychlý, ale věřím, že ta poctivost a ten dík z toho bude patrný. To první, co je cesta, která je za námi. Od kolaudace, která byla symbolicky na narozeniny tehdejší projektové ředitelky 26.8., když tak si zapište, kdybyste jí se chtěli pogratulovat, přes otevření hned z první lekcí naší kolegyně, první simulační kurz, tam jsme využili toho, že Marta zrovna nemohla, tak tvořila scénáře, první simulační sympozium v roce 2022, akreditace Sezam, najednou, kde se vzal, tu se vzal 1000 účastník kurzu. Vy teď, kdo víte, že Lukáš Homole je přednosta naší dětské infekce, si říkáte jasně, to bylo dobře nahraný. Peťane, nehoupej nás, nebylo, fakt to tak prostě bylo, což ostatně se hned skočíme do včerejška, kdy tady byla 3000 účastnice postgraduálního kurzu, paní doktorka Klusová Zuzka, zase byste mohli říct jasně, jako chtěli volný lístky na koncert nebo tak něco, jo, tak to prostě ne, jako fakt jsme z toho ověřovali, prostě Zuzka není od Toma, prostě není to tak. Loni jsme oslavili 1500 dní a máme víc než 100 kurzů už od roku 2024. Co zatím je tým? Ona to je zdánlivě někdy už fráze v rámci simulací, že prostě všecko zvládá tým. Že bez týmu to nejde. Ale věřte mi, že to žádná fráze není. A pokud prostě ten tým nesestavíte, tak dobrou simulaci prostě udělat nejde. A my máme tu radost, že můžeme náš tým, fragment našeho týmu, který tady ale pracuje intenzivně, představit. Vy možná ten slide znáte z různých iterací, ale věřte mi, je teď refreshnutý do současné podoby. A jedna z důležitých vlastností týmu je stabilita a rozvoj. Zdánlivě to jde proti sobě, jako jak může být stabilní prostě někdo a přitom se rozvíjet. Ale když se podíváte, tak v té pravé části slajdu tým metodiku a lidí, kteří strategicky řídí a posouvají simulační centrum v jednotlivých doménách, je prakticky neměnný. V té levé části roste. Proč? Protože nám narůstá výuka. A přátelé, bez tohoto unikátního týmu, kde za každým tím jednotlivým člověkem je kus práce, kus poctivosti, radosti a s každým z nich si můžeme všichni z radosti dát high five, by to prostě nešlo. Takže tým je jedna z věcí, které nás tvoří a tvoří ten úspěch. Další, bez toho by to nešlo, to nadšení a tu energii, soustředěnou energii bychom do toho nedokázali dát, kdyby si mu nežilo. Tak jak jste viděli nadšení u pana ředitele Dvořáčka, že tady ti lidi jsou, tedy vy, tak vnímáme každého člověka, který vejde k nám do budovy. Chceme, aby ty židle nezůstaly prázdné a aby ta dotace byla utilizovaná, a ne kvůli nějakým následným auditům, ale proto, aby jsme měli radost. Nejhorší pokročilý pacientský simulátor je ten, který objevíme až při inventuře a takhle každý rok. Jo? To musí žít a ano, ono se to může porouchat, ono to může nefungovat, ale prostě musíme na tom pracovat. To, že žije, je naprosto jasný. Pregraduální výuky, pro který bylo simulační centrum zřízeno, tady učíme 190 předmětů a v příštím roce přibydou další, bude tady paliativní medicína, to znamená prostě opravdu SIMU žije. SIMU žije
1 721 290 studentohodin. Včera se mě někdo zeptal, co to je ta studentohodina. Já si myslím, že tady to všichni víme, co je to ta studentohodina. Ale 1 721 není málo. A co je důležitý, je ten graf. Nám to pořád roste. A ne protože by to bylo samoučelné. My to nevytváříme, protože by nám někdo dal za každou studentu hodinu o něco víc. Ale protože přirozeně dává smysl přidávat do kurikula ty konkrétní věci, které pak studentohodiny vytváří. Takže v letošním roce akademickém věřím, že nepochybně překročíme 500 000 studentohodin za jeden akademický rok. A tedy tyto židle, které jsou z našeho heliportu a kde občas děláme debriefingy, tak prostě nezůstanou prázdné, tak jak v roce 2023 zůstaly třeba jenom 8krát prázdné, v loňském roce to bylo o něco víc, myslím, že 12 dní bylo prázdných, ale prostě takový to, co dole objevíte, vy to zjistíte hned dole ve foyer, na té velké tabuli bude napsáno, dnes se tady nic neděje. Ještě tam kluci prostě dávají různý smajlíky a myslí si, že to nevím, jako kdyby mi to dělalo radost. Ne, jo. Letos tam chci vánoční stromeček, jo, protože okolo Vánoce tady celkem moc nic neděje, tak poprosím smajlík se Santa Clausem. A samozřejmě jsme vizibilní i jinde. Co je důležité, neživí nás jenom pregrad. My jsme rádi, že můžeme tady dělat postgraduální specializační kurzy ve velkém objemu a mnoho z nich se na nich podílí i studentští lektoři, které proškolujeme. Máme tady mnoho běhu postgraduálních kurzů a různých druhů postgraduálních kurzů v těch 10 semestrech a mnoho priorit. Ale zase, simulace není soutěž. My nechceme soutěžit, kdo udělá první kurz. My doufáme, že budeme tím střípkem a jsme tím střípkem na mozaice jednotlivého vzdělávání. A to, co bych teď vlastně třeba zdůraznil, co nás těší, je jasně simulace kritických stavů. Já jsem anesteziolog a jsem rád, že tady máme simulaci kritických stavů v AIM, povinný kurz v kurikulu AIM a nejsme v Evropě tak, že bychom byli popelkou. 2 simulační dny prostě rozhodně nemají všechny země, ale je kam ještě jít. Těch simulačních kurzů jsme uspořádali 15, včera to byl 15. a věříme, že nekončíme. Pyšní jsme na kurzy ERC, Evropské resuscitační rady. Mimo jiné, protože Naděkov je spolupředsedkyní vědecké a edukační komise Evropské resuscitační rady a tedy děláme radost a ty kurzy tady učíme a vlastně oni dělají radost nám a těm našim účastníkům. Docela zajímavý je simulace kritických stavů doporučený. Jo, v tom se často chybuje. Ten horní je povinný a ten je pro anesteziologii a moc tam, když přijde někdo, jako kdo není anesteziolog, tak tam tápe. Ten druhý zase je doporučený a když tam přijde anesteziolog, tak je překvapen, jaký je to bazál. Jo? Akorát je to nazvaný stejně, tak prostě my jsme si to rozlišili takhle a ten doporučený doporučujeme všem, ten povinně všem anesteziologům a těm, kteří se chtějí vzdělávat dále. Na co jsme moc pyšní, je náš systém vzdělávání lektorů, protože je více stupňový, tvoří ho, tady vidím Teresku, mnoho lidí vlastně a některé části jsou povinné. Abyste mohli učit na našem simulačním centru, tak je naprosto povinné absolvovat minimálně první 2 a lépe 3 moduly vlastně v tomto vzdělávání. Internacionalizace. O ní bychom tady mohli mluvit hodiny. Ale bez toho, aby jsme věděli, jak funguje svět, těžko můžeme zlepšovat ten náš mikrosvět. To znamená, aktivně se účastníme kongresů, aktivně participujeme v jednotlivých společnostech, v různých komisích, aktivně ovlivňujeme, jak má v Evropě a ve světě vypadat simulace, jezdíme na technické, Jirka je většině někde v Los Angeles a tak dále, na edukační kongresy a jsme moc rádi, že můžeme nasávat jako tu atmosféru, teď myslím, těch jednotlivých společností, protože to je pro nás mimořádně důležitý. Mark už tady zmínil akreditaci. To je cesta. Tímto jsme se stali také vizibilní, jsme zatím, mám pocit, stále jediní v České republice, kdo ji mají a nechci teď kecat, ale prosím, jděte touhle s tou cestou, protože vám tohle co se sumíruje. My už tou cestou se za chvíli budeme muset vydat podruhé, protože nám akreditace za 2 roky končí, takže věřím, že se nám podaří zreakreditovat. Takhle jsme si to pak přebrali a ten slide je důležitý ne tou osobou, ani tím rámečkem, který najdete tady v předsálí,
ale tím, že Evropský simulační kongres jsme dostali soustředěným úsilím Michala, který byl na začátku, a nás všech do Prahy a Prahou byli nadšení, což je fajn, my Brňáci býváme Prahu nadšení, takže jako opravdu velký mezinárodní úspěch a byli jsme moc rádi za to, že jsme tam mohli být. No a věda. Ústavy by nemohly být bez vědecké činnosti. K nám je dedikováno v současné době více než 400 vědeckých prací, které v různé formě někde vyšly. Samozřejmě ty počítatelné jsou především ty Web of Science a tak dále. Ale já bych chtěl zaměřit, není vědy a výstupu bez doktorandů. A to, že se nám podařilo akreditovat doktorský studijní program simulace v medicíně, tady je vlastně slide z prvního zasedání oborové rady a z prvních přijímaček, a podařilo se nám již v loňském roce mít první úspěšnou obhajobu, je velký úspěch, který ale zároveň velmi dobře nás posouvá dále, protože doktorandi jsou ta míza, to je to, co proudí prostě, a tam, kde my už někteří okoráváme, já teda úplně, tak prostě oni přichází s těmi skvělými nápady a je to super. Moji milí přátelé, dovolte mi ještě jednou hluboce, a vím, že v tom dedikovaném čase se to nedalo zvládnout úplně, takže se omlouvám, pokud jsem někoho vynechal nebo něco nezmínil. Ale to, co ze mě mělo být patrné, je to nadšení, ta soustředěná energie a to, že věřím, že dalších 5 let bude ještě lepších než těch prvních. Tedy popřejeme simulačnímu centru a simulaci v České republice a ve Slovenské republice a v Evropě a ve světě jen to nejlepší, protože to je ta správná cesta. Moc vám děkuji za pozornost a za to, že jste tady.